zástupci veřejnosti, novináři, odborná veřejnost, tam slyší, co jsme udělali, jak na to reaguje kontrolovaná osoba, jaká přijímá opatření a co říkají poslanci, jestli si je to dostatečné nebo ne a jestli na základě té naší práce přijmou nějaká opatření. A to je podle mého názoru ten největší přínos, který zřízení kontrolního výboru v České republice přinesl. největší témata, které, o kterých se potom nejvíc hovořilo ve veřejnosti, v médiích, se týkaly ceny dopravních staveb v České republice, kde se nám podařilo v průběhu čtyř roků dosáhnout snížení ceny kilometru dálnice z nějakých 350-400 milionů korun na polovinu. To byl největší Konkrétní ekonomický úspěch, kterým jsme měli. Vedle toho kontrolní akce, které se týkaly hazardu. U nás byl hazard naprosto nekontrolovaný, ty firmy neodváděly daně, způsobovalo to chudobu, způsobovalo to exekuce, způsobovalo to celou řadu sociálních problémů. A zase tato kontrola proběhla krátce před volbami, byla projednána před volbami. Politické strany se zavázaly, že tuto oblast budou řešit, a během roku, možná roku a půl, byl nový zákon, který naprosto rozbil tu mafii, která se v té oblasti pohybovala. A tak bych mohl dál pokračovat. Především působíme pro poslance, aby mohli vykonávat tu svoji roli politické kontroly vlády. Vláda, aby mohla reagovat na požadavky poslanců, tak potřebuje od nás naše zprávy, které projednává současně s opatřeními, které navrhuje příslušný ministr a tato opatření jsou potom předmětem toho projednávání v kontrolním výboru. Takže postup je takový, že nejdříve vláda projedná opatření, která minister navrhuje, uloží mu, aby je plnil a následně kontrolní výbor kontroluje zda se ta opatření skutečně naplňují a také zda jsou to opatření jak říkáme chytrá nebo hloupá. určitě není nejvyšší kontrolní úřad a jeho kontroloři vítání. Určitě není pan předseda vlády rád, když čte tak silnou kritiku v médiích, která je odvozená od naší práce, od naší výroční zprávy nebo jiných dokumentů. Na druhou stranu jsme schopni potom na základě těchto materiálů, těchto dokumentů jednat a hledat, kam se má Česká republika dál posunout. Dostal jsem pozvání na jednání vlády, kde jsme dvě a půl, možná tři hodiny se bavili o výroční zprávě, kde jsme si vyjasňovali ty pozice a kde také ministři slibovali, ne mě, ale premiérovi, co ještě dovoleb stihnou udělat, aby se ta situace zlepšila. A to je lepší, než jít na kávu. Velmi důležitá věc je, že Nejvyšší kontrolní úřad a jeho představitel je v pe permanentním konfliktu s těmi představiteli vlády což je přirozené. Měl jsem to tak za pana Kalouska, za pana Nečase Polánka, teď to mám s panem, s panem Babišem, ale důležité je, je jedno. My přece všichni chceme, aby se ta situace zlepšila, abychom se dostali na tu úroveň, na jaké jsou kolegové západněji od nás. A chtěl bych říci, že jak my v České republice, tak vy na Slovensku jste v té oblasti udělali velkou, velký kus práce. Úkolem nejvyššího kontrolního úřadu je nekoukat jenom na ty peníze, ale koukat na ty systémy a hledat, kde v které zemi se podařilo nějakou věc udělat lépe. My se v oblasti spotřebních daní jsme se inspirovali i u vás. V oblasti těch sociálních třeba bytů a řešení sociálních otázek se velmi výrazně inspirujeme v Rakousku. Společně pracujeme v rámci V4. Na výstavbě nebo na kontrole výstavby dálnic, kde třeba zase Poláci dokázali využít evropské fondy velmi efektivně a velmi výrazně zlepšit jejich, jejich dálniční síť. Takže těch příkladů dobré spolupráce je hodně a já bych chtěl vám popřát všem tady, v tom domě, v na v nejvyšším kontrolním úřadu to nejlepší. A sám sobě bych chtěl popřát, aby naše spolupráce dál pokračovala.